Tadáše Veselýho, a.k.a. ten, co už v Clashi nemá co dělat, pro kterýho je i ulice škoda, a Samir, hormonálně i sexuálně nevyhraněný a nestabilní margina, kluk, který umí ze sebe udělat akorát profesionální koště a trapáka a který jde prostě dolů hloub, jak už to repoval pan Vladimír 518, takže za A ze sportovní stránky absolutně k ničemu zápas, Veselý se neumí připravit, Veselý neumí reálně vůbec nic, Veselý ani neumí mluvit, já se divím, že Veselý se naučil dýchat a že se dožil dospělosti, a Samir, který má spíš plnou hubu keců než jako výkonnostně, protože minimálně kdyby měl zápasy stejně jako mu to mluví, tak dneska už ho vidíš alespoň na nižších příčkách UFCčka, nebo je minimálně Octagon šampion, ale bohužel jako jeho skóre v Clashi je ostudný, ale tak to bude asi tím, že je prostě fakt hormonálně nestabilní, je trošku oplácanej, má ženský cecíčky, asi si místo tesťáku píchá estrogen, nevím, co se mu stalo, chlapci, ale tak co se dá dělat, kámo,